Krásný den, mý zárodní přátelé, vítám vás u dalšího halloweenského videa z hry Book of Demons. Tato hra sama o sobě disponuje takovou tou záhrobní, zvrácenou, lehce halloweenskou atmosférou. S tím, jak se ale blíží Halloween, tak tvůrci se nezdráhali do hry přidat ještě nějaké další věci. Tady v tom městě, ve kterém se teďko nacházíte, nebo nacházíme společně, tak to můžete postřehnout na těch někdy zářících, někdy nezářících dýních, které to tady tak krásně vyzdobují. O čem je vlastně tato hra, nebo co je vlastně tato hra? Je to taková papírová předělávka prvního Diabla. Zní to dosti zvláštně, že? Ale já vám to za malý okamžik přiblížím a myslím, že na konci tohoto videa mi dáte za pravdu. Tahle hra je stejně jako Diablo 1, která je dnes obrovsky kultovní hrou, obrovsky zábavná. A stejně jak u Diabla 1 se v ní obrovsky uklikáte. Nacházíme se ve městě, které nenápadně jenom opravdu malinečko, no dobře, přiznejme si to, opravdu hodně připomíná Tristram právě z prvního Diabla anebo z Diabla 2, kam jsme se vrátili, celé to tam hořelo, bylo to takové nepěkné. A Dr. Kane, ten stařec, který stál u studny, mimochodem tady je taky stařec, který stojí u studny, tam byl uvězněn a my jsme ho museli zachránit. Fajn. Stejně jako v Diablu 1, ten Dr. Kane říká stay while and listen, pokud si dobře pamatuji. Tak tenhle ten zase říká stay and listen for a while. Takže je to skutečně hodně podobné a autoři se vůbec nezdráhají té inspirace, protože oni na to naopak cílí, ale trošku to celé tak přehodnocují a přeskládávají a uvidíte za malý okamžik. Stejně jako v Diablo 1 musíme vlézt do tamhle toho takového temného chrámu, do jeho nitra až k samotnému peklu. Nebudu to zbytečně oddalovat a naopak vám to ukážu. Já se teď nacházím na nějakém levelu, jsem přibližně tak ve 2/5 bych si tipnul. My se můžeme kouknout, kam nás až vlastně to naše démonické, temné putování může donést. Vidíte, že peklo je na samotném dně tohoto kláštera a tam samozřejmě samotný ďábel se svojí kachničkou. Ale k tomu se dneska ještě bohužel nedostaneme. Pokud by se vám tato hra líbila v rámci tohoto halloweenského speciálu, tak já vůbec nemám problém si ji občas zahrát třeba na video nebo na stream, ale vězte, že se tam bude hodně klikat. Tak jo, jsme na nějakém určitém patře, stejně jako v Diablu 1, skutečně chodíte těmi patry až k samotnému spodku pekla, nebo k samotnému peklu a já si tady dám teda začít hru a ty dungeony, ve kterých tady se tady pohybujeme, tak jsou náhodně generované. To je super, protože pokaždé je to trošku jiné. A vy si tady dokonce můžete zvolit, jak dlouho přibližně chcete ten daný dungeon hrát. Takže já tadyhle můžu si takhle natáhnout až k velkému dungeonu, který je šance, že bude trvat až 29 minut. Vidím tady taky přibližně, kolik peněz by mi to mohlo dát a nějaké odměny. A vzhledem k tomu, že letošní Halloween má být skutečně nabitý a chceme, aby byl skutečně nabitý, tak proč sakra ne, dáme si těch 29 minut, přátelé, budeme klikat, budeme rasit démony, budeme sbírat kartičky, možná budeme i umírat, byť doufám, že ne, a rovnou se do toho pustíme. Já myslím, že je to úplně parádní hra. Děkuju vám. Blablabla. Tak jo, tak jdeme na to. Vidíte, tyto patra mi to vygenerovalo. Tyto nepřátelé se tam budou nacházet. Někteří jsou tady takhle začernění, utajení a my jdeme samozřejmě rovnou do toho prvního patra. Tak, když jsem mluvil o tom papírovém Diablu, tak jsem se skutečně nemýlil. Vidíte, že celé se to tak hezky složilo a i celá naše postavička vypadá, že je taková papírová skládačka. Všechny ti nepřátelé jsou takhle stylizovaní. Vidíte, že já se tady takhle poskakuju
pohybuju jenom po té cestičce, skutečně z té cestičky já nemůžu odbočit, což si říkáte, je, tak to je ale divný, to je takový hrozně omezující a to mě nebude bavit. Vězte, že pokud vás bavilo Diablo, tak vás bude bavit i tohle. Já jsem si taky zpočátku říkal, sakra, ale tak to je takový zvláštní, proč bych tohle měl dělat, když můžu hrát Diablo, že? Ale řeknu vám, že tohle je jedna z nejoriginálnějších a nejlepších Diablovek, které jsem kdy hrál. Protože napodobit Diablo není úplně zas taková sranda, stejně jako třeba napodobit GTAčko, taky není úplně zas taková sranda. Všichni si říkají, jo, že je to vlastně hrozně moc jednoduchý, Ubisoft se o to snaží posledních 10 let a vlastně se mu to moc nedaří. A stejně tak je to s tím Diablem. Vzniklo spousty kvalitních Diablovek, ale taky vzniklo spousty úplně obyčejných Diablovek, které dosti zapadly. Fajn, teď na mě vlítnul nějaký nepřítel. Jo, já musím tady pozbírat ty hvězdičky. Tohle jsem úplně zapomněl. Tak, tady seberu srdíčka. Super. Rozbijím tady samozřejmě sudy. Taky vidím, co se v tom levelu nachází, že tadyhle je nějaký poklad a nějaké neobjevené ceny. A to samozřejmě já s trochou štěstí bych chtěl všechno nalézt. Jsou tady duchové, ti tady myslím nebyli mimo ten halloweenský... Ne, vedle, mimo ten halloweenský update, ale možná bych se mýlil. Já jsem tuhle hru hrával docela pěkných pár měsíců zpátky, respektive hrál jsem jí prostě, nebylo to úplně, že bych byl do ní náramně obrovsky ponořený, ale hrál jsem jí a velice jsem si užíval a teď jsem se po velice dlouhé době do ní vrátil právě v rámci tohohle z toho halloweenského updateu, který se mi líbil a sama ta hra o sobě vlastně... by se do toho Halloweenu hodila, i kdyby tam nebyly nějaký další ozvláštnění, tak i tak by se ta hra do toho Halloweenu hodila, tak jsem si řekl, proč sakra ne, proč se do ní neponořit, když ještě mi tvůrci, nebo nám takhle tvůrci ještě nabídli něco navíc. Tak, tadyhle je ten pokládek, super. Já jsem teďko sebral runu. Jau, blbý. Já jsem sebral runu. Všechno se, tady vlastně všechna naše... Postava se vylepšuje v rámci kartiček, nebo ty naše schopnosti. Sakra. Ne. Sakry škruciš, oni mi ještě tady rozbili moje kartičky. Ty mi ale dávají, sakra. Wow. Teda, paráda. OK. Dobrý, tak jo, jsem zmražen. Tak. Máme tady ty kartičky, kterými si vlastně vylepšeme schopnosti té naší postavy. Můžeme... tady mít nějaké jakoby pasivní, nebo takové, které se aktivují v rámci nějaké automatičnosti a potom takové, které si aktivujeme my sami, jako právě třeba léčení a zvolení si, kdy se třeba vylečit máme. Fajn. Teďko jsem si vzal lechtvár, který jsem hezky překlenul do té samotné kartičky a vám to můžu ukázat, jakmile zmačku líčko, což by byl v klasických všech ostatních Diablovkách inventář, tak tady je to... kartář, spíš takovej. Takže tadyhle máme ty naše schopnosti, které my můžeme používat, respektive můžeme si je dávat na ty naše odemčené sloty. Další sloty si můžeme odemykat, prostě je klasika. Čím víc hrajete, tím jste lepší, tím zase naopak těžší nepřátelé na vás jdou a prostě je to takový koloběh krásný, fajn. Tak. A tadyhle máme studničku s červenou tekutinou, která jasně značí to, že je to lékárnička. Je to... opravdu stylizované, přesně jako je stylizované Diablo. Hlavně ta jednička, teda už jenom tím, že vlastně se celou dobu nacházíme v nějakých dungeonech. Ti, kteří by třeba nevěděli, hanba vám, ti, kteří by třeba nevěděli, tak Diablo jednička se vlastně celé odehrávalo právě v té katedrále nějaké, respektive v tom jejím podzemí, v těch dungeonech. Nikam jinam jsme vlastně nelezli, nepohybovali jsme se venku, krom toho samotného města. Naopak Diablo 2 potom velkou část trávila právě ve venkovních prostorách, byť samozřejmě ty dungeony tam byly taky. Tak, já tadyhle pozabijím všechny nepřátelé a teprve potom si vezmu, tadyhle cucnu si té krásné minerálky, která mě hezky rozveselí, hele duch, sakr, škruciš, tak, paráda, tadyhle se nacucnu, super, taky umím takhle křičet, aha, ajaj, co pak tadyhle nějaký jo, ten na mě bude nabíhat, jo, tak to ne, tak to už jsem se naučil, že to se mi nelíbí. Úplně tohle z toho chování vaše. Duch blbej,
OK, tak já použiju schopnost. Ohoho, taky speciální, dobře. Použiju schopnost, že to na náhodné nepřátelé háže, auajs, blbý, sakryš, že to na náhodné nepřátelé háže ledové bomby, co se hodí, protože nejenom, že je to zpomalí, ale samozřejmě jim to určitě ubere nějaké životy a zároveň je trošku ze spoda osmahnu. Tak já tomuhle z tomu musím odebrat štít, je to hodně klikání, přátelé, ale o tom to je, tak, super, jasně, ojojoj, moje srdíčka, elektřina je silná, sakryš, dost silná, tak já použiju zase radši ty bomby, protože nechci tadyhle zařvat, byť je tadyhle nějaká léčivá studánka, tak já bych si ji nerad vyplýtval teďko v průběhu boje a nejradši bych si ji nechal až na samotný závěr, možná, že se na mi to nepoštěstí. Au, sakryš, ty jsou teda radikální. Já ti dám imunitu, ty vole. Já mám samozřejmě, nebo mohli jste si povšimnout, že občas vypadnou srdíčka, to je moje schopnost, kterou mám, že právě je šance, že při zásahu vypadnou srdíčka, která si potom následně můžu zase vzít zpátky. Jo, v současné době je to přibližně 50% šance, což není úplně málo. Kartičky si můžete vylepšovat, takže vedle, naštěstí. Elektřina je teda nehezká věc. A očividně nejsem proti ní moc imunní. Párchante hnusnej. Tak, kartičky si můžeme vylepšovat, jejich schopnosti jsou potom silnější. Ne, elektřinu. Tohle bylo hodně těsné, to mě teda dost lízlo. Ne, elektřinu ne. Ty mrcho jede, au. Moje srdíčka, jauajs. Ne. Jo, umři konečně už. A já jsem dostal nový level. Samozřejmě koukneme se, jak to vypadá, když levelujete. Jo, tadyhle si zvolím, jestli chci životy nebo manu. Životu mám víc, many mám teďko míň, takže si zvolím manu. A pokračujeme dál, super. Tak, jsme vyléčeni, tadyhle teda tuhle studánku já nevypotřebuji, což nevadí. Tak, vidíme, že jedno bosse už jsme tady zdolali v tomhle z tom patře, které obsahovalo tu truhlu, bosse nějakého a ještě něco neobjeveného. Takže snad se nám poštěstí objevit tohle z toho. Ale. Ježišmarja, těch tady je. Tak počkejte, tak já na vás začnu zase házet tadyhle z ty, protože tohle se mi docela líbí. Možná jsem si to měl víc šetřit, ale uvidíme. Jo, ono jich tady naštěstí není zrovna málo, takže aspoň to k něčemu bylo. Ty duchové jsou teda tady dosti otravní. Ne, nebouchej duchu. A další. Kameňák, no jo. Jo. Tak, super. Aha, všechno tady vybereme. Loot, to je oč tu běží, přátelé. Tak, vezmu si, jo, mám plno many, dobře. Životy, super. Předtím ale tady zdolám tohle z toho týpka. Já jsem si myslel, že to bude nějaký boss, a ono ne. Jo, počkej, ještě tady jdu z něj. Aha, tak co? Skap. Tudy se jde dolů, to ještě nechcem. A ještě se podíváme tam na druhou stranu. Sem se tady určitě vrátíme. Takže jdeme. Protože já tady chci objevit zbytek, co se nachází v tomhle z tom patře. Já si myslím, něco mi říká, že pro nás to bude na mnohem díl než nějakých 19 minut. Hezky, dobře. Protože já se tady dosti vykecávám, takže si myslím, že ten náš zážitek herní bude značně prodloužený, ale to snad vám nevadí. Myslím si, že dlouhý videa vám zrovna nevadí. Jo. To bylo ono? Jasně. A ještě se mi tady takhle objevuje, kde jsou nějaké věci, které jsem nevzal. Aha, bombička, super, to se hodí. Protože v tomhle z tom levelu se nachází ještě jedna věc, to vidíme tadyhle. Je to nějaký barel. A tato záře, která tady bliká, tak mi to ukazuje, kde to je, tak já to samozřejmě chci vzít, protože ten level chci vyčistit úplně do posledního
do poslední mrtě. Ale je to teda docela štreka. Ježišmarja, já jsem tam na začátku zapomněl jeden barel a takhle to dopadá. No teda. Tak co, kde pak je? Kde pak seš, tady? Jo. Tak snad už se tam blížíme, přátelé. Nebudu to muset jít celý naspátek. Barel. Tak, super, nebudu to muset jít celý naspátek, stačí, když tadyhle kliknu na schodky a rovnou se přesunu do dalšího patra. Máme jedno z pěti teda. Tohle bude kratší, takže já asi trošku pohnu. S hrou jsem vás seznámil, takže jdem na to. Tadyhle se pořádně do toho opřem. A... hezky. A nebudu vás zbytečně teďko zdržovat něčím, prostě jdeme klikat zběsile, jak je to běžné u Diabla. A nebo jeho klonu samozřejmě. Tak, hra obsahuje spousty achievementů. Tvůrci jsou skutečně takový velice jako vstřícní, aby vám to hraní co nejvíce zpříjemnili. Skutečně ta hra toho nabízí dosti, byť vypadá jako taková jako... žádný takový, že bys na mě nabíjal. Byť vypadá taková jako hodně jednoduchá a hodně nezávislá, tak docela drží. A to je jen a jen dobře. Super, získal jsem život. Tyhle. Hezky hoří schody, paráda. Tohle to bude určitě kratší teda ten dungeon. Tím líp, protože abychom se trošku pohnuli. O, spousty duchů. Ajajaj, teda počkejte. Tohle se mi nelíbí. Já jsem vedle. Tak, bomby. Přátelé, bomby, protože tohle není vůbec, jo, dobrý. Další achievement, jenom za tento dungeon jsem získal dva achievementy, takže vidíte, že je jich tady skutečně mraky. A to jich mám málo. Tak. Ne, nebudeš na mě nabíjat, nebudeš na mě nabíjat. Ajajaj. Au, hvězdy, někdo jiný do mě naběh. Moje srdíčka. Jsem obklíčen, ale dobrý. Vymanil jsem se z toho, přátelé. Jsem smrazen. Aha, paráda, jako ty. Super, vezmu bobek. Tady se jde dolů, dobře, to ještě nechci. To ještě určitě nechci, já se ještě podívám tam na druhou stranu. Možná až v těch dalších dungeonech, když už uvidím, že už je to konec srandy. Teda já na ní nemůžu útočit na parchanta moc, jak je zatím, dobrý. Že už to hodně natahuju, tak možná ty další dungeony vám tam trošku zkrátím a trošku je prolí. Tady je něco velkého, hnusného. Nějaký bosáneček, no jo, tak ho jdem skolit, přátelé. Ten nebude příjemný, co? Hele, ale ono to, je nějaký divný. Ne. Ježišmarja, málem jsem umíral. Tak, tady máš bombu, na, chytej bombu. Já jsem to asi neměl všechno vyházet, co? Doufám, že nějaký nazbírám brzo. Paráda. Další achievement, no to je super. Tohle se mi nelíbí. Ty jeden, hnuse, tyhle jsou teda dost nepříjemný. Nebo umí být dost nepříjemný. Fajn. Tak tohle bych... Tak ale. Siláci. Dávaj mi docela, oni jak mě zmrazej, tak potom mi to docela jako dává slušný rány. Hezky, no jo, poseju tě hezky svýma ránama. Zní divně. Paráda, tak to dali, objevili jsme runu a už nám zbývá jenom poslední věc, super. A to je tady lensto. Super, takže dungeon se blíží k závěru, což je parádní, protože... To můžeme se posunout dál. Tak jo, ještě dvě věci tady v něm jsou, jo? A kde pak jsou? Ajajaj. Tady někde dole, dobře. Tak jo, tak snad to je jenom tohle místo? Aha, tady něco září. Ta hudba je hezká, moc příjemná. Dobře, tadyhle je truhla jedna a další září někde tady nahoře, jo? No dobře, to nám asi nevadí, když tam půjdeme, protože stejně tak jako tak nám to potom povolí vlastně projít rovnou těmi schody dolů. A tadyhle penízky máme vyčištěno, takže jdeme dolů. No dobrý, já myslím, že... OK.
No jasně, já si věřím, já se když tak vylečím, tam to zvládnu. Byť je tohle to asi ten, tyjo, teď je tady hnedka lékárnička. Tohle bude ten největší dungeon, který dneska budeme hrát. A asi bude nejnáročnější. Uvidíme, samozřejmě na konci by nás pravděpodobně měli čekat nějaký parádní bosánek. Uvidíme, jestli to tak skutečně bude, jak nám případně dá zabrat. Wow, ale tadyhle je to teda takový jakože docela ošemetný, no. Jakože vidím tady šanci, že bych třeba zemřel. Ale tak snad se to nestane. Protože neubírej mi zas tak moc. Ó, super. Nějaká parádní kartička. Dobře, teď na to nebudu koukat zbytečně a zdržovat vás. Teďko já spíš tady se potřebuji vypořádat s těma všema darebákama. Hlavně s těma duchama. Ti duchové teda ty mě reptaj, to vám musím říct. Aha. Super. Aspoň, že ta fontánka, nebo jo, studánka léčivá se hezky takhle zregeneruje, takže já potom můžu si znovu napít. Super, tak jo. Duchu blbej, co tady děláš? Jsou nějaký jako jenom taký malečkatý duchové. Teda tady je věcí? Teda tady je hodně věcí, to vám řeknu, a hlavně hodně nepřátel. Ne, ty seš trouba. No, tady nějaký kozel. Super. Je dobrý, že je tady ta studánka léčivá, protože já se když tak můžu napít v průběhu toho boje a vím, že tadyhle mám zajištěno relativní bezpečí. Dokonce i manová studánka, no tak to je super. Tak. Rovnou se tady snažím ničit všechno, co mi přijde pod ruku, jelikož se nechci zbytečně vracet. Když by to nebylo nutný. Ty jsi troubík. Ježišmarja, to jsou troubíci, fajn. Počkejte! Ježišmarja, tenhle je hodně velký, tenhle dungeon. No nic. Hajajaj. Co ty? Tak. Tak klikám. Dobrý. Další achievement, no to je paráda. Možná, že jich budu mít teď konečně víc. Já jsem samozřejmě nějaký měl už předtím, než jsem začal hrát, ale... Ale tady jsem jich za to video nazbíral docela slušně už. Tak jo, fajn, tohle. Napili jsme naprosto vylečení, cítíme se naprosto dobře, což je super. A můžeme pokračovat v naší krasojízdě. Máme skoro polovinu věcí odemčených v tomhle dungeonu, takže... Já věřím, že bychom se jim mohli docela rychle prokousat. Jediný, co mě teď trošku znepokojuje, že jsem byl na chvilku otrávený, ale naštěstí to relativně rychle pominulo. Super, dobrý. A to mě varovali, že abych se bál, že mi to nedoporučují se mít, že bych se měl nejdřív vylečit. Prosím vás, vy vůbec nevíte, jak já moc dobrý jsem v téhle hře. Tak určitě za pár okamžiků zemřu, jak se znám. No, super. Já jsem tuhle hru chtěl vždycky hrozně moc natočit, ale nějak jsem se k tomu neměl, protože vždycky vlastně jsem měl něco jiného, co nahrávat. Tak jsem mě to vždycky nějak jako minulo, pak jsem na ní zapomněl, pak jsem ji nehrál a tak prostě. Já jsem, mimochodem, mám tam nahráno relativně málo, jo, než jsem začal, tak jsem tam měl něco málo přes 2 hodinky snad, takže fakt jako docela málo a... tak bomby, přátelé, teď je to na jasný bomby. A prostě nějak, nikdy mi štěstí nepřálo, nebo já nevím, jak to říct. A prostě nikdy jsem tu hru nenahrál, nebo ani jsem se k tomu jako neblížil k tomu, že bych ji nahrál. A jsem rád, že vlastně mě to teďko trklo v průběhu toho Halloweenu, že by to mohla být docela sranda. A já doufám, že vás to bude bavit, protože... pro mnoho lidí věřím, že by tohle z toho mohlo být taková hezká, jakoby, neříkám náhrada Diabla, protože to asi úplně není, ale spíš taková příjemná alternativa Diabla. Sakra, mě štve, jak na mě házejí toho spousty těch věcí. A další karta, no super, teda já budu mít kartiček. Jo, jasně. Já se musím vylečit, teď jsem se fakt musel vylečit, protože teď to bylo hodně jako ošemetné už. Tak šup, ty vole, jak... Po mně házej, tenhle ten už mě tady deptá pěkně dlouhou dobu, takže já už ho tady takhle zhrubu, protože už se mi to nelíbí. Další achievement, no tak, přátelé a kamarádi, level novej, no super, my postupujeme. To je hrozně takový příjemný na těle těch hrách, když jsou dobře provedený, jo, musí být dobře provedený tyhle
Diablovky. Že to neustále jakoby vylepšování a dávání vám něčeho stále nového a to mě na tom hrozně moc baví a samozřejmě baví to všechny na tom, kteří to hrajou, jo, jen tak mimochodem, protože to je na tom vlastně ten nejlepší pocit, který vám ta hra dává. Právě takový to, že máte pocit, že ta vaše postava skutečně roste. A chápu, že tohle by měla být deviza každého RPGčka, byť tohle je takový hodně okleštěný RPGčko, tak ne vždycky ten pocit takový máte v mnoha RPGčkách. A samozřejmě tohle je provedeno velice dobře. Tak hele. Je sice hrozně parádní, že na mě tady házíte ty ledové oštěpy, které mě zpomalují a ubírají mi takový parádný obnos života, ale úplně mě to už jako nebaví, jo. Ty jeden hnuse, zemři už. Přestaň tady házet ty fialové hnusy. Tak, OK, dobrý, tak tady to máme snad vybraný celý. Ono možná, já. No, pozor. Peníze, tady ještě nepřítel. No jo, jasně, to je duch toho nepřítele. Tak jo, jasně. Penízky bychom tady zapomněli a pak bychom se sem museli courat přes celý dungeon. A ne, to se nám nelíbí, to by se nám nechtělo. Tak, když já půjdu... další bossa. Počkej, a to už je konec? Tak počkej, tady je ještě hrozně moc věcí, které já jsem jako neobjevil. Jo, tudy se dá ještě jít. Spousty pavouků. Tak jo, dobře. Velký pavouk. Já nemám životy. Sakryš. Tak jo, musel jsem se vylečit, přátelé. Je tady spousty pavoučků. To mi úplně jako nelíbí. A on... Umř. Hele. No tak. Zhyň! Paráda. Jsem zapavoučený. Líbí se mi, že mi to dokonce zapavoučilo ty kartičky, že jsem je chvíli nemohl používat. Prostě ta hra má styl. Skutečně... hodně si vyhrává s tím, že vlastně používáte právě ty kartičky a je to takové příjemné hodně. OK, super. Další bosáček, no jo, však já se tě nebojím. Jo, ale tak on tenhle dungeon není zas tak velký, podle mě. To není zas tak hrozný. Ne, nemrazte mě, když stojím v ohni. Jak mě můžete mrazit, když stojím v ohni? To přece nedává žádný smysl, ne? Tak já střídám ty úvilky, protože... No... Ne. Zase celý? Ale tak. Kamaráde nekamarádskej. Já jsem tady vůbec nepoužil tohle omráčení. Super. A máme splněno, přátelé. Ne. No jo, super. Tak jo, máme splněno. Neukazuje mi to teda, jestli jako... Mám splněno i co se počtu věcí týče, tak žádné věci nejsou, ale schody nejsou odfajfknuté, tak nevím, jestli jako těch věcí, kterých tady zbývá, je takové množství, že mi to radši ani neukazuje, nebo to prostě tady neukazuje, ale nebudu vás zbytečně zdržovat, jdem do dalšího dungeonu, respektive do dalšího patra tohoto dungeonu. Už je to čtvrté, takže ve výsledku možná jako to o tolik neprodloužíme, ten nejdelší máme za sebou, hezky jsme ho tady vyrabovali, hezky jsme to tady vykostili. Aha, pozor, tadyhle ještě nějaký totiž duch, ha? No jo, OK, fajn. Dobrý, jdem do tohle, nebudu vás zbytečně zdržovat. Tadyhle hnedka pavouci, jo, OK, nějaká nápověda. Tadyhle hnedka to na mě takhle, to jo, vytasili, tak počkejte, já mám tadyhle... Tímto bych je měl nějak jako trošku aspoň zredukovat, ježišmarja. No teda, dobře, chlapci, ale naštěstí to jako relativně dávám. Tak, OK. Tadyhle je lékárnička, respektive ta fontánka, já jsem se napil. Jsem se spíš tak trošku překlik, abych se vám přiznal naprosto, ale tak ono to ničemu nevadí. OK, dobrý. Super. tady jich je zase teda mraky. Je dobrý. Super. Ne, ty vole. Musím ti rozbít nejdřív štít, pak do něj můžu útočit. Jau, hvězdy všude okolo mne. Vylečit se? Jo, už je mrtvej, tak já jsem se ho trošku bál mnohem víc. Tamhle už se mi obnovila studánka s krásným červeným nápojem, který mě léčí. Tink!
Rozbít štít, rozklikat ti štít a teď tě zrasit v ohni, v plamenech, další achievement, přátelé. No to je parádní, já umírám, to není tak parádní, bylo to těsný, smrt byla skutečně blízko. Jsem si takový plýtval teda dost těch baněk s těmi, pavouček, no jo, s těmi životy. Další achievement, no tak, to se sype, to je super. Paráda. Musím se vám přiznat, přátelé, že skutečně, byť jsem tuhle hru chtěl několikrát v dávných dobách nahrát, tak jsem ji vůbec neměl v plánu ji nahrát na Halloweena, až právě když se objevil ten halloweenský update, tak jsem si řekl, hele, proč sakra ne, ta hra bude ještě trošku okořeněna, malinko ještě víc o tu parádní atmosféru, kterou už má sama o sobě, a vždycky jsem víceméně chtěl nahrát nějaký Diablo na Halloweena, třeba vlastně všechny díly by se tam hodily? Myslím si, že jo. Tak jsem si říkal, proč to neudělat tak... Jo, já jsem si prohodil tadyhle kartičky. Okej. Rozmátím ti to, rozmátím! Bosáneček, no jo. Ale pavoučí bosáneček, tak tady... Wow. A sakry, škruciš. Ten vypadá jako dost jako jednoduše malej, co? Takový malej prďola. A ono asi to nebude tak jako jednoduchý, ne? Nebo bude? Ale prdlajs. Žádná imunita. Ne. Fuj, kolik vás tady sakra je? A mne další velký musím mít. Ajajaj. Hej. Co se to tady děje? Žádná imunita, říkám, ne? O čem jsme se teďko bavili? Sakry, škruciš. Teda vás tady je, pavouku. Jo, takže než musím zase vidět tvoje poskoky, jo. Abych mohl teprve dostat a zrubat tebe, no dobře, no. Tak jo, já s tím problém nemám. Já si s tebou poradím. Mně se líbí ten zombáci, super, no jo, záhrobáci, to je paráda. Atmosféra z toho jenom čiší. Hrozně se mi líbí, že vidíte ten průběh toho boje s tím bossem, že to není jenom v rámci nějakého jakoby jeho života, ale vidíte tam ty fáze toho boje, což je takový jako hodně příjemný. A tak příjemně to ozvlášňuje nebo zkrásňuje ten samotný boj s ním. Zpříjemňuje, to je ono, to je to slovo. Zkrásňuje dost jako takový nehezký slovo naopak. No dobrý, takže pavoučího bosáčka jsme zdolali. Já jsem zvědavý, co na nás bude čekat na úplném závěru toho dungeonu. Uvidíme. Postoupili jsme společně o level nebo o dva, asi zatím o level, získali jsme spousty achievementů, takže myslím si, že minimálně z toho hlediska je to relativně úspěšný video. Další achievement, teď o tom mluvím, že jo, a hra si řekla, víte co, on je na nás takový hodnej ten kluk, on nám to tak moc chválí, nebo on mě tak moc chválí, to by si řekla ta hra, tak jauajs, blbý světla, fial, ne! Tak já mu dám rovnou další achievement. Je hodná ta hra. Je hodná, je hezká, je zábavná. Prostě hrajte to. A určitě teďko v rámci těch halloweenských slev vzhledem k tomu updateu je v nějaký slevě. Takže pokud byste si chtěli zahrát, stačí zabrousit si do popisku videa jako u všech her, které... Jau, spadl na mě šutrák. Jako u všech her nebo u všech videí, do kterých vám dávám odkazy a případně si ji pořídit. Další pavouci, ok. Lékárnička, léčení. Nejvíc mě tady teda zdolávají ty, kteří na mě hází ty oštěpy, protože ty mi dávají docela dobře. Na prdku. Tak, já se hezky tady dovyléčím, jasně. Nebo dovyléčím. Seberu si zpátky své životy nějaký. To mi připomíná trošku ty Sonicovy penízky vlastně. Jinak mám bombu, takže až budu v nesnázích a budu obklopen nepřáteli, tak můžu použít opět to házení těch bomb. Což třeba může být teď, protože teď je to tady takový jako dost ošemetný. Jau, zase takováhle rána. Ne, přátelé. Rychle odsaď. Já musím pryč, protože umírám, a to se mi nelíbí. Umírání já upřímně nemám moc rád. A ještě to, jak do mě narazili, tak mi zneškodnili nějaké kartičky. No počkej, ty parchante, hnusný. Jauajs. Tak jo, léčení, no. Tak už nemám žádný lektvar. Já se tady směju tomu, já lektvar, paráda. Opět, hra mě potěšila v tom, že si řekla, jo, tak on
Dáme mu ten jeden lektvar aspoň, si myslí, že to třeba zvládne. A srdíčka, super, super, super. Život navíc? Tak jo, tak tady bychom to měli vybraný. Zbývají už jenom dvě věci. Aha, dobrý teda, tak já jsem myslel, že ten tank, blam, máme to. No tak to jsem ani nečekal, přátelé. Já bych samozřejmě teď mohl pokročit rovnou do toho posledního patra, toho našeho dungeonu, což já teď jenom s dovolením neudělám, protože já se tady chci nacucnout. Jo, životy, mana a teprve teď se tam ponoříme do hlubin a do samotného bosáka, nebo k samotnému bosákovi. Tak jo, jdem na to, přátelé. Vyskládej nám to, hro. Ať to sviští. A jdem na to. Jsem zvědavej, jak to zdoláme, já doufám, že dobře. Doufám, že tohle bude pohoda. Uvidíme. Tak jo, tak tady bychom měli... splněno se myslel a ono prd, čověče. Bomba, super. Bomba se hodí. Já bych potřeboval ještě nová kartička. Já bych potřeboval ještě víc těch... víc lektvárků. Kdyby se mi hodili možná ještě víc než ty bomby. Ale tak, nepohrnu ani tou bombou. Ne, žádný náběh na mě nebudou, kamaráde nekamarádskej. Hezky, musíme opatrně. Víte co, budeme opatrní teďka. Tak tenhle běží na mě, bla. Aha. Ting, tam jsou dveře. Respektive schodiště. Málem si to proběh do level výš. Hele, tadyhle ten je velký. No jo. Bosáneček, to já poznám. Tak, hele, dotáhneme sem tady do klidu. Protože nechcem zbytečně, abychom ho dráždili na místě, kde by nás mohl opravdu nemile zranit. Tak, dobrý, další fáze. Tak, paráda. Dobrý. Hezky. Jo, ten není tak těžký, to je dobrý. Vždycky vyhodí nějaký svý poskoky. Nosledy. Daj. Paráda, kalich, super, penízky. Penízky jsou dobré, za penízky si můžete kupovat nové sloty pro kartičky, můžete si vylepšovat kartičky, můžete si doplňovat vaše kartičky, například právě počet lektvárků a takových věcí a tak dále. Prostě takový ty parádičky, které všichni asi, kteří hráli nějakou diablovku nebo hry tomu alespoň trošku podobné, tak znají. To asi nemá cenu úplně vám představovat, přece jenom Diablo jednička už pár let má. Super, no tak teď jsem trošku klidnější, protože jsem sebral, nejenom teď jsem sebral životy, ale sebral jsem dokonce taky lektvárek, takže ne, neběhej na mě, vole, ne, on mě doběhne, že jo? A vedle, těsně, dal si dobrou šupu tadyhle s fotutu, o tu studánku a menší pavouci z něj vypadly. Ale počkejte, já půjdu sem. Tady to září, počkej, mě tady štvou hrozně tyhle, co tady hází na mě ty oštěpy. Takže já tady zdolám. Tamhle to bude asi nějaký úplný závěr, takže na to se podíváme na úplný závěr. Nyní zatím ještě ne. Tak, pavouk, super, jasně. Máme tady jinak skoro všechno objeveno. Já předpokládám, že tam bude jenom nějaká kratší odbočka, tam co teďko se řítím a tam odkaď na mě hází tenhle ten parchant ty oštěpy, takže to už bude jenom taková menší odbočka, kde bude poslední věcička k sebrání, bude to nějaká knihovnička, jo, vypadá, no, skutečně ano, jo. A tadyhle vlastně potom já můžu jít hlouběji, ale to mi nebudem spřádat tohle, protože my tam chcem samozřejmě porazit toho hlavního bosáka. Ok, tak tohle už nám zbývají jenom mimochodem poslední tři věci, které bychom tady měli sebrat. Ok, to je super v tomhle. Tak jo, tak ještě ty. Neschovávej se tam, prosím tě, ty troubo. No, super. Tak jo, poslední dvě věci, jedna věc a já myslím si, že je to tak jako relativně jasné, co to bude, že jo, tamhle ta nezdravě vyhlížící hrobka truhla nebo něco takového, rakev, co to je, a jdem na to, přátelé. Tak co, bude to něco, no jo, ajajajajaj, ten budem razit a budem razit hodně. Přátelé, no jo, já jsem to poznal. A to se mi nelíbí. Mrazení já nemám rád. Tak použijem bomby. Použijem na něj jeho vlastní medicínu. Žádná imunita nebude, kamaráde. Ne. Žádná imunita nebude. No, tak teď bohužel bude, protože... Tak, rozmlátím ti štít. Naházím na tebe bomby. Ale tak to je pohoda, přátelé.
Super, poslední věc. Máme splněno, přátelé, a můžeme tedy opustit tento námi vygenerovaný dungeon. Přátelé, hlouběji už nepůjdu, vrátím se naopak do města, abych se s vámi mohl hezky, elegantně rozloučit, protože tadyhle ten pohled na to krásné město zahalené mlhou je skutečně krásný. Já doufám, že se vám dnešní halloweenské video z Book of Demons líbilo. Mě ta hra hrozně baví, všem vám ji doporučuji a jak se tak říká, buďte pořádně záhrobní. Ahoj!